Adame, tento záběr mi dává chuť natočit vlog asi. Já pierdole. Ovečka. Jaká kurva fajná. No. Ale kdo seš? Zapněte zvuk někdo, vole. Jsem pan profesor Schmidt z gymnázia. Další rok, další utrpení. Máme pro vás další půl hodinu, lomeno až hodinu entertainmentu, protože začíná co? The boys only vlog. Jedeme obsazovat cizí zemi. Takže zastávka číslo 1, Glivice, vysílač. To vystřihnu. Pokud už jste nějaký náš vlog sledovali, pokud jste mezi těma vyvolenýma asi 200 lidma, tak si můžete všimnout, že jsme tady Adamového Passata vyměnili tady za mého mladšího brášku Passata, teda staršího, kurva. A tak no. All my fellas. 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 Takže momentálně nás Adam chtěl ubytovat do ubytování, kde ještě někdo bydlí, přiznej se. Pojebali pana. A chtěl se tam dostat šrobovákem, ale neumí to. Ne, mám tady svoji šrobovák. Tak, kde to jsme? Jsme momentálně v Glivicích u hlavné stacie vysílačnej v Glivicích. OK. Jedná se o místo velice historicky potřebné a známé. Aha. 31. srpna se psala takzvaná operace Heinrich, jestli se nepletu, nebo Himmler, něco z těch dvou. Myslím si, že možná spíš Himmler. Kdy němečtí vojáci udělali false flag operaci, kdy přepadli vysílač, který byl tehdy v německém držení v polských uniformách. Tady tento. A udělali to pořádný prajgl a tím mohli mít jako záminku, proč zautočit na celé Polsko. Protože proč ne, že ano? Takže tady to zabrali, v podstatě tak jako fejkově. A kde padl první výstřel? A pojedeme se tam podívat? První výstřel padl na malé Westerplatte v Gdaňsku, což je o zhruba 450 km severně než Montana. Budeme se snažit tam dojet. První výstřel padl z křižníku Aurora. Tak. Můžete si všimnout, že ten vysílač je fakt velký. Jakože fakt velký. Fakt velký. Já ani nezvednu. Ty vole. Je velký. Já ani nezvednu hlavu, abych tam podíval. Protože takhle malinký. Protože jsem takhle malinký. Tak jo. Děkujem. Free Wi-Fi. To je reálně asi nejdůležitější. Děn dobrý. Tady jsme zase s klukama. Jsme tady s klukama. Ostatní kluci jsou pryč. To ještě nějaká historická vsuvka? Jak si to říká, tady je tu moc lidí. Tak jo. Vůbec bychom nemluvili jiným jazykem, ale chill. Martine, co ti to donesli? Vareničky dostanu. Dostaneš? A už jsi dostal, ale zkus to. Je podle mě to bude... Tvarožník, no. Spod předkošky, hoši. Tvaroh. Kdo jí tvaroh, vidí za roh. Hoši, kde jsme se to spavnuli? Na burze. Psal se rok 1939. Polsko Raw Experience. Máme. Bardzo fajn. Klasické burzy tady, hoši. Tak jo. To Tady jsou můžeš... Tu ten kokot, vole. Jaký kulíšek. Ňuník. Bardzo fajný baráčik. All my fellas. All my fellas. All my fellas. Takže přestěhovali jsme se, nebo ubytovali jsme se do ubytování. Kurva. Nemohl by být ze mě Ray Koranteng, který je polonahý Adam. Napoč to ceny důležitý. Ne. Tak. Toto je naše izbička. To nemůže jít na YouTube. To je soukromý. Na odkaz jenom. Ani tak to nemůže jít na Jenom YouTube. na odkaz. Kam pak jdeme? Máš tam ten čaj, už to vypij ho, než se vylije. Na pivo? Vypij ho. Vypí ho?
Škopaři s tím... Já povedu rozhovor. Kde jsme se odstli, Krištofe? Šli jsme se před Spodek arénou. Vršek arena tady není. Tak máme jenom Spodek. No nevím, který z nich. Tady Vršek nebo Spodek? vršek nebo spodek. My jsme ten vršek. Jaj, tady se odehrávají obrovská sportovní klání, e-sportová klání, že? Těch jsme se vlastně Nedočkali. V roce 2020 tady byla jedna z prvních zrušených akcí díky COVID-19 a zrovna jsme měli být součástí my a tak jsme nebyli a tak se tu vracíme po letech. To je Židot. Židot? Jakože za to můžou Židi? Teda, pardon. Teď si tady toho červeného natočit. Tam tu šulini, vole. Neznají předpisy, že? 30 zlotých polských. Pokuta. Ale tobě, ale ne? Jak krásně klidné dokáže být centrum města s nízkou diverzitou. Stejně bych ty cigány zastřelil. Jo, já chválím, že jich tu je málo a ty už jak chceš takhle Cože, radikálně. já ne, to on? Já jo. Za tebou nikdo není. Co ten za mnou, jo? Ty schizofreniku. Co? Co? Takže hoši, přišli jsme z čeho? Přišli jsme z piva jsme přišli, z piva. Adam má pivo, protože je cheap ass, že? Si nedal 2. No ukaž to kardio pod postelí, co jsi dělal. Teda ne pod postelí, pod peřinou. No tak tohle je náhledovka, Ondřej. Tohle je takzvaně bez katů vlog. Já to tam naházím a bude to raw experience úplně. A tady má na nás čeká, kolik je hodin? Je po mě tak 22:10. 22:15 čeká na nás tady film edukační za plotem. Prý se tam dozvíme spoustu novinek. Ty vole, jako... Já pierdole, taky fajný synek, kurče. Dole už je to zapnuté? No to si píš. Krištofe, máš tu nějakou šmouhu. Umí to. Chceš krachu na brambory? Marťo? Já počkat, já nevím, jaký objektiv správný zvolit. Protože vím, protože vím, že když jako se potřebuješ jako nějakou část těla zvětšit, tak ji musíš umístit na široký objektiv a co nejvíc na kraj toho. Pojďte se, jak dlouhý mám palec. Ty moje chodidla, aspoň na ten vlog vydělá nějaké peníze, vole. Dobré ráno, přežili jsme noc. Tady je Martin. Kurňa, a Adam tu naštěstí není. Vstup do vlogu, hoši. Kam jedem? Dneska jedem do Lodže. Lodže? Dobře, já pierdole. Přijel papa Mondo. Do prdele. Opouštíme ubytování. Lepší vstup do vlogu jsme si nemohli přát. No právě, tak to už je lepší skončit dneska. Pokus číslo 2 natáčení vstupu do vlogu, ale dle pravděpodobnosti nám tu teď vyjede tank asi. Můžeš. Plnej. Ještě. Čardy nejsou normálně. Adame, to bude tímto. Aha. Adam řidič šoferuje, tady Vojta unavený řidič. You think I'm funny and I get the punchline wrong. Martina, kde to jsme? Nacházíme se v Nikyšovcu. Jedná se o dělnickou kolonii z roku 1912. Vzniklo to jako satelitní městečko pro místní dělníky. Mají tu
Cíhlové domečky, cíhlový kostel svaté Anny a tak. Je to moc pěkné. To je takový Baťa style? No, takový spíš Birmingham, Peaky Blinders feel a tak. Bring me ham? OK. Birmingham. Let's go. Krište. Ty se stal na víru. Je to tak. Já věřím. V království boží. Pan farár už šel spát, takže musíme dřít. Musíme šeptat. Takže tady... Martine, kde jsme? Jak se to jmenuje? Nacházíme se v kostele svaté Anny, jedná se o neobarokní kostel cíhlový. Cíhlový neobarokní kostel je velice krásný. Uvnitř je středně zdobený, nahoře máme nádhernou kupoli. A i přesto, že stěny cílema, tak je to taková rarita, že není neogotický. Ano, ano. Protože zvenku je hezky prohnutá. Ale to zdobení je čistě barově, jako inspirováno. Tak ne světským životem, ale církevními motivy. Takže tady vidíme třeba Ježíše, potom tady máme třeba Ježíše Panny Marie. A tak. Občas si říkám, jestli Adam patří skutečně mezi nás. On si zaplatil Battle Pass v minulém století. Já mám nejdražší skiny, co v životě existují. Možná si teď myslíte, že točíme v nízkém rozlišení. Ne, to je jenom ta košile. AliExpress. Ale je nutno dodat, že Adam má jakoby skin nejdražší, Black Knight. A Ale ten si neukazuje jen tak na veřejnosti. vylízá jenom někdy v noci, no. To je pouze pro mé blízké. Black Knight. On má takový tělovýho knighta. A ten vylízá skoro všude. Třeba když má krátké trenky. A to právě moc nemývám. Já jsem taky krátký. A mám trenky. Wow. Kukuričky. My vlastně jedeme nahoru. Jedeme nahoru, protože toužíme po poznání. Že, Martine? Ano. Toužím tě poznat. Adam je momentálně největším exotem v celém nákupním domě. Nejlepší tom je, že to mám úplně v tyči. Ukáž? Protože by to nikdo nezná. Takový. To tady v životě prostě Ne? Už to nikdy v životě nebudeš? asi ne. Dobře, takže poprosíme, pokud nějaký vrchní, nebo jak se tomu říká? Starosta Vodže. Ano, pokud starosta Lodže vidí toto video, tak bych poprosil, aby vykázal Adama z tohoto města navždy, dal ho na nástěnku nepřijímat a tento zákaz trestal vraždou, když tak. A nebo kastrací. Já s tím budu smířený. Dobře, kastrujeme.cz. Tak pičo, ten Notre Dame, vole, za Jako nějací lidi si stěžovali, že nemá ten malíř dobrou perspektivu, ale mně se jeho perspektiva života docela líbila. Bude vidět. Život je plný alegorií a jinota je. Jaj. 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 Protáhnout. Jak zde. Chceš protáhnout? Zděs. Počkej, já se jdu natočit. Ty vole, to je největší sklad, co jsem kdy viděl. To je... Na to jim nemohla stačit plocha v AutoCADu, prosím tě. Centrální sklad, magazín. Den dobrý. Já si myslím, že mezi těma vlogama jsou takový skoky, jakože
Najednou jsme v Paříži a teď jsme najednou ve stanu. A jsme v Paříži ve stanu. To tak... Policajti nepřijeli. Adam sex chatuje. Snad mi fungují stěrače. Teď já Adam. No ale jenom přes webkameru, víš? Jo. Ale tak co na té webkameře vidíš, že jo? Když ho pojď mi nož. No tam Sex chat. Co to má? Ukaž to! No. Další vstup do vlogu. Rozhodli jsme se, že budeme zkontrolovat auta. Všechno v pořádku. A neuvěříte, co jsme objevili. No, hledali jsme Adama. A ten nám neodpovídal ani na hlasité volání. A našli jsme Adama, jak tady v mém pólu sex chatuje, nebo volá s mamkou, teď nevím. Něco takového. Ale myslím si, že ta sedačka bude smrdět spocenou prdelí a řadička bude hodně vyleštěná, ale jaj. No. Tak ještě, že no, snad to bude vrzat zítra. Ranní vstup do vlogu. Přežili jsme. Policie nepřijela. Krištof není nahatý. A Martin má kakáček v puse. Podpořili jsme místní ekonomiku v McDonaldu. A teďkom dáváme fit check. Adam dneska nevypadá zas tak divně. tak špatně. Světla. Vojto, jak vypadáš? Ty vole, Jako pěkně. Jako. takový čistý, na rozdíl od mých bot. Jako, Martin vypadá v pohodě. A Krištof nemá bílý tričko, on se ho vezme To je určitě. nejsvětlejší, které mám. Tak to ti bude horko. Vlastní. Okýsek. Hoši, kam pak jsme to dojeli? Ne, tam je nějaká paní, to nechcem. Já myslím, že tam je Adam. Jsme v Turoni. Turoň. Toruň. A co Turoň v tu Turoni. jdem koukat? Jdeme se zde podívat na místní krásnou architekturu historickou. Cihlovou, jak jinak. Je tady místní speciální věc, že když si pohladíte toho pejska, tak tu budete mít večer na pejska. Ne ta paní, ten pejsek, ten dron. Jak dělá pejsek? Ztratili jsme jednoho pána, Turoň, ztracen v Toruni. Ty taky? Já fakt nevím, ne. Toruň ztratě... Torun ztratil v Turoni. Turoň ztracen v Turoni. Se našel. Už jde. Tak a tohle to bude White Putin Toast. Počkej, on přijde. A já vyměním. Počkej. Čau. Já jsem Martin. Tady máme prémiovou žabku, která je zlatá a už je čtvrtá dneska, kterou jsme viděli v tomto městě. Máme uchozených asi 200 kroků. Žabka. Nádherná. Žabka. Krištofe, máš rád žabky? Ne. Dobře. Ahoj. Žabka číslo 5. Crazy. Takové to, když tam jako na patlaž jenom... Tam na něj ta perla. PTTK. Nevezmu Českou domů 2. Mně to přišlo vtipný po druhý, Krištofe. Nevezmu vás z Gdaňsku domů. Crazy. Normálně tady mají připomínku na Šreka. To je král Artuš? Ne. Tam, že někdo umírá. Doufám, že někdo umírá. Oh no. Tak, Želona, paní. kde jsme? Jsme u radnice Jsme u křivé křivé věže. věže. Já to narovnám. Kecal jsem. Je to budova nebo věž opevnění. Můžete si na ní všimnout krásných smíkových trhlin. Možná těch šikmých trhlin. Každopádně jsme se shodli na tom, že bychom nechtěli být v tom domě naproti. Tady tento. Ale jako pro lidi, kteří mají rádi napětí A potřebují A život adrenalin. v adrenalinu. a nejistotu, kteří takzvaně mají rádi edžování. Gunners. Kuners.
Vstup do vlogu. Dali jsme si mňamku McDonald's. McDonaldu. Já ne. A na voličský McDonald's. Ani na půlku se tam nevlezeš. Jsem tam na místě a nějakým způsobem jsem udělal 10 000 kroků. 200 000 kroků? 10. 10 000 No a tam už jdou. Čekáme tady na Fajn. zdravojí jedlíky. Zdravě Když lidi. řekli, že nechcou utracet za pičoviny, ale teď si koupili prostě proteinové mlíčička. Tady máme ňuni. Mně se Adam vysmáli, má- že mám na snídani 2x40 gramové mlíko proteinové. A ejhle. Zatímco vy si tady dáváte McDonald's, tak my jsme si koupili high protein týdíčka a 100% ovoce. No? A myslíš si, koupil jsi s tím i přednostní to, vstupenku na záchod? Já myslím, že ne. To jste A udělali. Martine, co ty? Já mám přednostní studenku vždycky. Takže Můžu dát. jeste zdravě, vyrostete, protože Martin jí jenom mekáč a je z něho Špekáč. zatímco Krištof prostě nej vůbec a proto je z něho tupec. Dobrý den! Nacházíme se na našem novém ubytování Airbnb v Gdaňsku. Je to sice na kraji Gdaňsku, je to skromné, ale splní to účel. Jako když popisuju své péro, je to malé, je to skromné, ale splní to účel. Tak, tohle se vystřihne, Ondro, top 5 věcí, které nebyly vystřihnuté z vlogu. Wow. Není to tu vůbec škaredý, jako. Jenom bych chtěl říct, že na našem Airbnb nesmíme kalit, nesmíme dělat hluk a na našem Airbnb také nesmíme provozovat gay hrátky. To bylo sexy. Zbalím tvoji mámu. Hoši, co jsme tu našli? Výtah z roku 1960. S hákovým křížem. Protože dívej se, Ondro. Don't do this. To není Hoši, chováte se jak dobytci. Když to byl nervózní. To se bojí. Já nechci vidět, jak to... Já nechci vidět světlo na konci tunelu. Dámy a pánové, tentokrát kretenem dne nejsem já, ale Adam. Zhodil totiž Vojtovi jeho večeři, kotič. Je to tam všude. Podívejte se na to. Ahoj, Gabko. No, Den čtvrtý? Den čtvrtý. My jsme vůbec se nehádáme. Zapadl nám kablík tady pod sedadlo a Buďte radí, po to se to nezapadli já. no, Martine, stejně je to tvoje chyba. Tak. Den čtvrtý? Den čtvrtý. My jsme vůbec se nehádáme. Zapadl nám kablík tady pod sedadlo a Buďte radí, po to se to nezapadli já. no, Martine, stejně je to tvoje chyba. Tak. A jedem do starého města. Dámy a pánové, co se stalo? Pomoc. Martin se chce dostat do krizové situace, protože ty ho vzruší. Oh, wow. Martin se naštval. Nebudu kurva. Ale dobrá prdel. Jak je to zaostřené? Elevator music. Bráškové slazení tady. Martinovi to taky sluší, že? Adam se zase ztratil. On kupuje asi obojek svojí kočičce. No tak S námi. Jako trošku jsme ho podle mě motivovali k tomu, aby prostě tam pořídil něco v tom sex shopu. počkej, vy jste šli kolem sex shopu? Já jsem se ptal, jestli má obojek, on říkal, že ne, a tak jako Říkal, že tam jenom skočí. se kulišácky oblížil. Tu horkou už. Vojtí, můžeš mi ukázat kakajko v dupe?
Fakt to chcete vidět? Aha. Vojta má kakajko v dupe. Zesrałem się Polský? v Polsce. Oki. Tak. Dámy a pánové, máme tady úplně super situaci, svízelnou situaci. V písmenu D, Jokes write themselves. Prostě. v písmenu D D&D. sedí člověk z D. Nikdo nemává. A tady někomu zima. Martin plus 10 IQ. Zase brýle. Jdeme fotečky. Vojto, nejsme jediní, kdo má chuť se jít podívat na tanky, že? Je to tak. Je to spousta lidí. Spousta lidí, Je to hodně z- zajímavých lidí. To jsem, moc jsem blbě přiblížil, jsem tam na slečny. No podle mě ne. Kupujeme lístky Když to na říkal, že to je tanky. taky fakt. Jaké jsou naše pocity před vstupem do tohoto? Pustili jsme řadu, protože nejsme si pustíme ostatní lidi, Ano. aby šli před náma. Ano. Jo. Ale těšíme se všichni. Přesně tak. Čekáme frontičku na... Sonocentrum. Jo. O to tam bude taky zmínka. Wow. Trošku delší. Zdravím lidi, já jsem Ondra, já teď nemůžu mluvit, protože jsem neměl hlas, já jsem tady jen ventriloquist a... Kámo, co mi natáčíš? Máme tady nádherné jídlo, Korean style barbecue, kuřata. KFC Bowl Chicken Rice. Akorát, že ty korejské jídla nedělali Korejci, dělali to lidi, co jsou trošku na jiném kontinentu, ale to nevadí, mají to dobré. Well. Oficiálně jsem dostal N-word pass, protože mám smažené kuře, vodní meloun, takže teďkom dropnu A tak tady je ta limonáda k tomu ještě. tvrdou N-bombu, že se poserete, takže očekávám cut neck. Nové ráno, nový den. Dneska je čtvrtek a samozřejmě jak začít den jinak než katedrálou svatého Adamíra, nebo jak se to jmenuje. Doslova boží. Tak jo. Kam jedeme, Martine? Domů za tanku. Na tanky. Na jaký tank se nejvíc těšíš? Na Gepard. Protože protiletadlové věci mi přijdou velmi zajímavé. A Gepard je fakt sex. A ty, Vojto? Tanky online. Dobře. Ty tam taky budou mít. Hoši. Vrchol výletu. Vrchol výletu, hoši. Přijeli jsme za Muzeum tankovým. tankama. S vojenskou technikou. Tam máme atomovou péro. Teda raketu. Tak se pozná pravý entuziasta. Přišel rovnou v uniformě. A Adidas doplňky hovoří jasně o jeho preferenci stran. Slavik. Že ano. Těšíš se? Jsme tady. Jeli jsme tanky už. Jo. Je to. Jo. No, ty jsi zvod vyhrtelky kebab. Kaj jsme? V nebi. Doufám, že nemáš erekci jako já. No to je bose. No tomu říkám něco. Kurva mač. Střední kolový obrněný transportér. Československo-polská výroba. Umělo to i plavat. Let's go. 50. Tak, koupili jsme si. Co jsme si koupili? Čelenku ani hřeben ne.
Tady má někdo narozeniny. Máme protein. Narozeniny, jo. Je to starý chuj. A hlavně, co jsme si koupili. Každý má jiné. Ještě hlavně priority. Přesně tak. Je zdravé nákupíky. Zdravé pupíky. Nákupíky. Je na ten pupík. Kuma. Ty vole, to je péro nebo noha? Listenek, to je obojí. Jsem úplně do hajzlu. Good job. Ahoj. Víš, jak dělá pejsi? Ze zadu. Hoši. We made it. We made it to the sea. Tam bydlíme. Počkej. Tady máme mrejkodrap. From Prague to the Baltic Sea, the Czech Republic will stay free. And with this terrible disappointment, back to the studio. Martine, kolik fanoušků už máš? Mám 2 české fanoušky na motorkách. Já pierdole, jaký fajný synek. Krásný moře, že? Pěkně. Vojta slaví narozky, Krištof hledá jamtary. Adam píše slečnám. Je to syn. Musíš ho čapnout fakt jakože okolo. Takže Chytal jsi někdy kuře? Vojtův challenge, Musíš ho prostě štípnout takhle. Máš štípnout ze všech. šapnout dracka. Musíš mi bude nechat. Ní. Takže, ten tu hledá kamení, vole. Tady se zkouší fotit. Diego, ukáž. 6 megapixelů. To je tam někde v dálce ta loď. Jo. Tady je Ondřej. Jediný člověk široko daleko, co vlezl To v moře. do moře. Řekni něco motivačního. Koho večer svrbí prdel, tomu ráno smrdí prsty. Nový den. Nový vlog, sice ne. Ale nové místo na parkování, ano. Jsme v Gdaňsku, prostřed Gdaňsku tady. Tady máme nějakou památku. Tím nemyslím Martina, ten je ještě mladý na to, aby byl památka. A máme parkování zadarmo. Zatím uvidíme, kolik bude stát odtah. Když dám kameru na sebe, tak nevím, co mám říkat. Třeba Ježíš, pozor na peněženky. Martine, kam jdem? Na bus? Westerplatte. Dobře. Tak jo. Snažíme se najít cestu na bus. Dobře. Tak jo. Sám Lady Boy. Jdem vytvořit první výstřel 3. světové války tady na Westerplatte. Kam to koukáte, chlapci? Jo. Show me what you got. Show me what you Hlavy jsou got. prostě Show me what you got. I want to see what you got. Show me what you got. Máme tady dřevěnou věc. Welcome to Novigrad. Here you own your freedom. Jestem Wiedźmin z Novigradu. Jaké fajné.
Bardzo fajní kurčáci. A hoši tady, ty vole, Pičo, Krištof, be like daddy. To nejlepší je, že se tady převlíkají u školky. Marťo? Půjčujem si Martina, jo? Tak? Zpáteční cestu jsme chtěli udělat co nejméně divokou, ale provozaní Adam to nedovolil. Dálniční hlídka. Auschwitz. Smačně jako, smrdí to tam totálně, kdy tam to všichni zechceli mimo pisování. Což je asi i pravda. Dobře, no. Takže my už nikdy do toho Chorvatska nepojedeme. Do Chorvatska můžeme, protože tam na počívadle v Rakousku, tak tam to je pořád. Ty vole. Automechanici z VUT zachraňují české sny tady. Že? Bakalář, píčo. Teď, no jasně, minulý rok jsme tady měli, že jedno auto je že je to hybrid, který jezdí na duhovou inovaci. Ale tady máme druhý hybrid, který jezdí na benzín a olej. No ty nic neříkej, ty máš maturitu. A dej tady takhle Ne. na to. Kámo, Evropská unie sabotuje Českou. Kam, no tak Co mám dělat? Co mám to dělat? Co mám dělat? Ale zajímalo tě to. Ne! Takové kaskády tady, no jo, no jo. To je ono, vole. Píčo, nejím se, to mám dělat! Co mám asi dělat, Ty vole? pičo, kamo. Proto jsem studoval, na tom měl teď jako. Kopni to! Vás kontroluji, kolik jsem tam toho dal. Ono se to točí. Počkej, Já to chytnu, asi tak budu já od toho. tak budeš ty, ne. Pardon, slovník. Blbý Češkovia, to je krytel. Opraveno. Už měla žízeň holka, no jo. Já. Welcome back in Czech Republic. Hello. Almost. Almost. With this terrible disappointment. We're going back to the studio. Nikdy se nám nepovedlo natočit pořádný konec vlogu a tuto tradici budeme držet. Ještě něco bych řekl, dám nějaké moudro nakonec. Dali jsme ve zdraví zatím. Adam je fyzicky zdravý určitě. Vojta fyzicky zdravý není a psychicky, no. Měl jsem péro v autě. Martin je zdravý na facku a Krištof je zdravý na prezidenturu. Martine, co jsi tady objevil? Já tady dám takovou Top Gear referenci, protože ono se to Jeremym Clarksonovi stalo taky. Take the star drive. Ne, chtěl jsem ukázat, jak moc vysoko skáče německý ovčák. No. A klepl jsem u toho omylem patama. A ta ruka vystřelila sama. Ne, já myslel, že ukážeš, kdo kde prcá. Takhle. No, Tak, myslím si, že v tom autě na mě ti lidé koukají pořád. já jsem to dal na širokáč, až to jde vidět. Dobré. V tom autě? Jo, tam! Aha! No, viděli mě. Nechtěl jsem to. Prostě jedem. Čus.